No. Já dávám pohled z našeho okna, ano. Tak, dovolíme. Ale nezapláč, že jsem Mateová říkal, že ty si na to času ještě dala, že neumíráme. Co jsi nezaplatil? Ty pohledy. Jo. Tak ale myslet na to. Je trapné. Zašel k jezeru a lehnul bych si tam na pláž a slunil se. Už jsi šel spát ve tři, jak jsem spěla já. A tohle místo přeci, když se tam uvádí, tak to říkám. Sorry, aby bylo vidět. To asi bude na nerodině, vidí tu můj postel. Možná ustanou. Dva dny. A tady, prosím, bydlíme. Zde. Tam. Ano, už tam jsem. Až tady, tak skoro ne. Až tady vidíme, hele, tam je vidět až skoro dveře vlastně. Tady je snídaně. Ani boholit jsem se nestačil. Morgen. Ránko. Všichni už posnídali, to neobjevitelný, my jsme poslední. Ještě akorát to byla Monika samozřejmě. Monika ještě nepřišla. Tak jinak. To šlo včera spát, že počala, jsme tam ještě se měli tři. Jo, do tří, tady má, do tří začala bouchat na dveře tadle. Ty jsi probrala. Jo, ty jsem probrala a přišla. No co no? Já jsem chvíli jsem upadl zase já a pracovala ona. Jaký navštívit? Přišla jsem s tebou pracovat. Ještě, že jsi přišla. Ale teď jako... Já jsem chtěla přijít, já jsem jenom netušila, až kolik vstanu. A už mě teda bylo, že mě zaskočilo, že to leží je ráno. Jsi říkala, že budeš spát celý den, ne? No, já jsem to věděla, to bylo úplně jasný. Já už jsem mě teď tak přerušil, že vlastně už uspávám úplně. Když skončíme, ne? Je tam je to nejvíce odtažené, jak to jde. A není tam nic vidět. A není tam nic vidět, tam jenom okýnka. To je strašně málo široký objekt. Strašně, no. Hele, jahody máme. Tady máme něco, co neznám. Tady melon. To je hrozně dobrý, tohle melon to je... tam je, to červený. No, ale ten už jsme tam měli. A tohle to je hrozně dobrá taková nějaká myšmaša. Sladká. Tady jsou marmeládičky, které jsou všechny s alkoholem. Taková zajímavost zdejší. A pak jsou tam konflexy. No ano, konflexy jsou zde. Až pes by se tu najet. Zde nahoře jsou nepřeberný výběr různých takových divností. A tady, prosím, tohleto je něco naprosto výjimečného, ano, zde není nic již. A zde to už tak není nic. Ono. Tady byl takový chleba vždycky s oříškama, to je takový vynález prej zdejší paní. Tady salámy, no, to je taková, že jo? A tady sála s hejry a tady už jsme byli. A máslíčka. No a tady je další místnost. Taky se tady může snídat. Jo, a tohle to je krásné, tady má paní směs různých čajů a olejů a všechno se dá koupit, jenom bychom na to museli mít peníze. Ano, tamhle snídá Jiřík. Díváme se, co dostal.
Už je po snídaní. Suchý čaj jsem dostal. Ano, suchý, obyčejný. Black tea. Tak. Kuk. Kuk. Hala, dám mi to. Tohleto je cesta. Cesta z toho, jak se mu říká, snídaně? Do toho. Do toho, tam, co bydlíme. Budeme být dlouhý film. Jak tady bydlíme a tak. To čtu výlohu. Jakou výlohu? Ano, ano, ano. Ta nebude vidět, už je vidět. Tak tohleto je tady prostě taková mapa. A kde tam bysme? Celý? Jo, je. Je to tam přesně celý. Tady jsme. To je krása, ano. S tím domečkem dole. A domeček dole tam je taky. Všechno tam je. Tady je domeček. A chlápek. A takhle to, jo, ano, takhle to ještě i s celý další vedle. To už není důležitá. Teď se přerazím. Cesta. A tady mám svůj vlastní odpadkový koš. Ano, zde. Zvodně. Jsem zrcadla opět. A toto je náš pokoj. A co jsi tady chtěla? Nejde. Takhle to tady vypadá. Demoskop. Tady jsou postele, tady spí Jiřík, tady máme televizi a je tam dokonce 24 programů, to je v Čechách jinou neznám. Tak, tady spím já, tady máme harampání a tady je koupelna, ano, záchod. Důležitá ta součást. A sprchový kout. Prosím, s naprosto úžasnou sprchou. Jenom kdyby z ní tekla voda. Teplá. Teplá teda vlastně ano. Teplá voda z této sprchy. Nikdy, když tam vlezu, já neteče. A tady prosím zvláštní materie. Tady jsme v Rakousku, ano, tady je všechno jinak. Všechno jinak v Rakousku. No, zde sprchový kout. Tak tady zrcadlo. Zrcadlo, zrcadlo. A ručníky máme zadarmo, tak jinak. A tady pohled z našeho okna. Prosím o pohled z našeho okna. Děkuji. Tak tohle je pohled z našeho okna. Z našeho balkónu. Balkónu, kam se nemůžeme dostat. Neboť. Dveře jsou tu napevno. V Rakousku je všechno jinak. Tyto dveře neotevíreš. Nejdou. Tak, výborně. Tak toto byl náš pokoj, už není dál zajímavý. Ano, ještě zde je skříň. Zde plán. Většina ošacení zde přítomné. Můj, v životě jsem to do sebe nevzala, hlavně, že jsem měla obrovskou tašku těžkou. Tak, tady pěšáči. Tak, končíme s nahráváním zde, v tomto pokoji. Skončemeš. Top, zde opět hotel a nové panorama. Které jsme ještě neviděli. A to hora. Krásná. Škoda, že jsme se tam nedostali ani jeden den. Celý den, celý týden totiž tady s tím člověkem. Děláme pouze jenom jeden za druhým béroskop. Tohle je cesta ke kinu, kde jsme strávili nejvíc času ze všech lidí, co zde měli co dočinění. Tady ty dveře. To je náš tajný vchod. To je náš tajný vchod. Ten musíme našim divákům ukázat zblízka. Tudy. Jsi mohla nadělat takový rámus, a myslel, že už někdo loupí tady všechno to. Tudy. Tam je top.
Těmito dveřmi jsme vycházeli vždycky v noci. A tady v tom okně jsme udělali celou naši práci. Ano. Stupni to. Ano. Tady je kino. Kde jsme? Že to mají všichni Casablancu. No, všichni mají Casablancu, to je doba. To já teda ne. Šílený. Tak možná, že to bude moc přesvícený, takže zase stejně budeme moci natočit znova. Ano, a zde je kino. A dávají tu idioty, který v Praze se každý bojí dávat. Bojí? To je šílenství. Protože idioti to je vrchol. To je dogma. To je dogma, ano. A na zde je kuchyň. To je zpracoval. Tady papáme. Tady všechno. Tady je bar, tady je naše vesení záchrana. Všichni moc hodný. Pracujeme, zde si vaříme čaje a krademe buchty. Tady je kuchyň, kde já nemám co jíst. Jídlo, ano, párečky a tam jíme. Ano, zde je všichni ostatní. A tady vedou takhle schody nahoru, kde já si vždycky přišlapuju sukni. To je dobrý. Tohle tam není tak dlouhá. Tak, tady ještě další schody. To Sablanka na nás čeká už takovou. S otevřeným monitorem. Ano, a zde pracujeme. A tady je záchod, který je takový fikanej, protože kdokoliv u něj je, tak my, a oni na nás také. Oni na nás. Nás mají přímo to, nás vidí. No, a tady je opět naše staré krásné pracoviště. Zde je opět pohled z okna. Můžu to teda zmáčknout, abych zase něco nesmazala. Překrásný pohled z okna. Pojď se dívat, co dělá, jo? Ano, jdu se dívat. Nebo budeme za Erichem. Tady takhle. To, pracujeme. A tady teďka Jiřík to odpálí. A bude všechno se v háji. Tak. Kde se projekte? Casablanca. Koukej, co tady píše. Ano. Gesmant. Tak to zmáčkni, uvidíme. Tohle. Ano, přesně tohle. Hele, máš tam něco červeného. Já si ještě přemíchám ten BR-skup jednou. Prná, ten kada. No to bylo docela fajn ho přemíchat. Tohle to se přeci nezapodepisovat. To je to, co jsem Toto je pohled našeho okna. O, to je krása. 14.